Vstali jsme asi před hoďkou. Já mám za sebou guasha masáž. Dělala jsem si asi 5-6 minut. Teďka si dávám studený Actimel. Miluju studený. Pití po ránu, to vy víte. A jmenuje jste jablečný džus nebo Actimel. Pejsek papa, Tomínček žebra. Teď si to otočili. A já zahoju v dnešní vlog. Je krásně, je opravdu zase opět nádherně a v úterý by mi měl přijít ten vysavač na ty okna. Tak to společně potom zkusíme, protože ty čmouhy teďka jdou vidět teda fakt šíleně. Hlavně já mám sítě na oknech, protože vlastně asi tady jako jsou samozřejmě komáři a tak, ale jak z té sítě vlastně třeba prší nebo to, tak to jde vlastně na to okno a jsou tady taky ty tečky z té sítě, jestli mi rozumíte. Takže doufám, že to bude lepší. Nebo to asi dopadne tak, že budu muset tu síť vyndat a umýt jí ve vaně, protože je špinavá a jakýkoliv déšť by mi vlastně to okno akorát zbytečně zase opět zaprasil. Ne, nešaháme na vodičku, ty. Tomíček měl mlíčko zatím jenom. No jo, pupíček. A tatínek jako včera zase opět jenom leží, viď? Že jo? Že jenom leží. Hají dělá, ano, pojďme za tátou, kde je táta? Kde je táta? Pojďme za tátou. Zapni kávovar a já. Dneska mu pustím pohádku, abych měla čas trošičku to tady zkulturnit, protože co si budem? Na jakura. Juhu. Já začínám mít averzi, že cokoliv manžel někde nechá, tak to tam zůstává. Co jsem to vlastně řekla? Jo, prostě on si něco veme a třeba potřebuje jenom polovinu z té věci, co si vzal. A tu druhou polovinu ne, aby vrátil zpátky na místo, ale on ji nechá prostě takhle vníveč. No, co nás dneska čeká a nemine? Je to jedna věc a to ta, že dneska konečně přijde Nelinka, juhu. A nevyzvedneme si jenom Nelinku, vyzvedneme si i děti, které tady byly včera. Hlavně tu Vicky, tu holčičku, protože s ní musím dodělat úkoly, protože ona chyběla a hodně a nemá to dodělaný a její maminka neumí česky, takže jí to neumí vysvětlit. A protože je druhačka, tak neumí ještě prostě si přečíst pořádně to zadání a má problém s češtinou, tak jí s Nelinkou pomůžeme. Tohle to zbylo z grilovačky ze včerejší. Chleba jsem bohužel zapomněla dát uklidit, takže je úplně tvrdý jak kámen. Jdu si udělat kafe, jak jinak. Pejsek je vyvenčen. Určitě to tady zase někde pokadil, takže manžel to bude muset najít a sezbírat. A je hezky, takže táto, já bych šla ven. Co ty na to, když bude třeba ale nad nulou? Nepůjdu, když bude mrznout. Co? No, bude hezky dneska. Doufám, že nebude zima. Teplo prej bude. Tak půjdem ven ještě. Já jsem domluvila se svojí manažerkou ohledně různých věcí okolo. Já se teďka objednávám wellness pro mě a moji kamarádku. Uděláme si víkend volna a aspoň malej se třeba odnaučí už konečně na to prso, protože jste se mě ptali, jestli furt kojím. Ano, v noci bohužel od těch 3 ráno do těch 7 ho mám furt na prsou. Je to hrozně smutný, protože on už ani nepije, spíš to má jako dudlík a mě to hrozně vadí a zkusím to nějak odbourat, aspoň tím, že ho někam podjedu pryč. A další dotaz, který byl, je ten, že jste se mě ptali, jak jsme teda spokojeni s tím kočárkem. Protože přemýšlíte, jestli si máte koupit tady ten. Jaká to je značka? To je ten Hauk, že jo? Running. No a nebo jestli si máte koupit Thule. A Thule bylo dražší, ne? Zlato. Bylo dražší, ale zase na tom Hauku je vidět, že je trochu méně kvalitní. Jo, je nekvalitní. Je Ranec. Jako jestli vám stačí. A je tam jakoby strašně moc věcí, které ti úplně neusnadňují práci, veď? No já si myslím, že jakoby, jestli chceš prostě kočárek, který fakt jakoby chceš využít do terénu a opravdu a nebát se, že se ti to kolečko i ač zaaretovaný úplně rozkejve a že to nebude prostě nějak jako to vrzat a tak bych asi šla do té jako dražší varianty Thule. My jsme nechtěli dávat za to tolik peněz, protože jsme si řekli, že malé jako chodí a že snad se rozchodí na tolik, že ani kočár nebudem potřebovat, ale upřímně jako asi bych koupila Thule, ale po někom z bazaru. Veď za to, než tady ten Hauk úplně novej a Ranik. Ale jako cena, kvalita, poměr, cena, výkon asi jako postačí. Není to nic jako špatného. Přesně tak, není to nic. No, jenom se tam dobře sedí, vy. No jasně, dobře se ti tam sedí. Ale asi bych doporučovala kvalitnější to Thule, no. Asi, ale třeba z bazaru. Jako, asi mi to nepřijde jako adekvátní za tu cenu. My jsme se na tom zkoušeli, vy. My jsme si zkoušeli i Thule, i ten Hauk a to Thule bylo samozřejmě na dotek, na všechno kvalitnější. A, někdo ťuká. Tak, kdo to je? Kdo přišel? OK. Mám telefon?
mamě. Přišel děda, bude nám strážit malýho a my budeme pracovat. Dneska jdeme natáčet nějakou ochutnávku, takže po dlouhý době vyjde ochutnávka, máte se na co těšit. Ano. Ty jsi dneska výřečná. Ta je výřečná, co? Já tady platím. Ta furt něco platí, ta furt utrácí. Mě teda platím si ten wellness, abych mohla jako odejít. Hele, všechno utrácí, jo, neveř se jen slovo. Já jsem nejhodnější a nejskromnější člověk. Jo, to je pravda. Měnili jsme pasy, takže musíme vrátit. Tohle je zlato tvůj, to si tam vemeš ty, protože si vemeš lístek zle. Jsou nervy tohle řešení. Ještě, že máme jenom dvě děti, no musím mít představit mít třeba pět dětí. To furt něco jenom řešíš. Chtěli jsme jít sice ven s dítětem, jo, já měla střep celou dobu v botě, jo. Hmm. A já mám pořezaný chodidlo. Ze včera, jak se vylel. To je blbý, no. No, a já jsem si říkala, proč mě to bolí. A podívej se, co jsem měla v botě, jo. Ty krás, jaký ostrý ještě. Já mám pořezanou celou. To je zákeřák. Totální. Tak, jedeme koupit vietnamské jídlo na ochutnávky, takže jsme v takové něco jako sapě, dá se tomu říct, ale vypadá to teda tady. Dneska ti budu koupit něco, co, z čeho se pobléš. To je milé. Máte se na co těšit. To je moc milé, že mi chceš koupit něco, z čeho se pobléš. A co budeš ochutnávat? Po slepu. Takže ti říkám, že teď budeš ochutnávat po slepu a bude to nechutný. Díky. Ještě předtím, než jsem půjde nakoupit manžel, abych to nevěděla, co mi kupuje vlastně za ochutnávku, tak já si ale musím vzít liči vietnamský. To je tak strašně dobrý, pane bože, ještě k tomu, jak je to vychlazené. Miluju. To taky dostane, schválně si to pozná. Já jdu takonce nakoupit nějaký věci, které Andrejka bude ochutnávat poslepu. Samozřejmě, že ona to nesmí vidět, takže to nemůžu ani ukázat teď ve vlogu, protože by se mohlo stát, že by to viděla, že jo? Takže já jdu vybrat nějaký zajímavý vietnamský pochutiny a máte se na co těšit. Vyjde nové video, nová ochutnávka. Proč vám museli umýt auto? Váš mucik. Všude je sůl a sůl škodí autu. Takže pokud už u vás nesněží a je krásně. Most auto pucen. Musíte umýt auto. A výbuch chlapovi strašně hrabe. Takže to omlouvám, děláme ostru tady po celém chvíli. Musí dát liči motýlí květ. Máme tady nový plakát. Anime. Ale to má tři barvy, lásko. Podívej. Teď budeme něco ochutnávat, teď jsme na studiu a co mi manžel koupil, budu mít u toho zavřený oči, takže vůbec nevím, co to bude, tak doufám, že se z toho nepobleju, takže vydržte palce. A few moments later. Právě jsme dotočili ochutnávku, já jde teďka umýt ten stůl, protože jsem tady trošku blinkala. A ty jsi úplně špinavej, podívej se, jak vypadáš ty, čuně. To vím, ne. Ježiši, ale děláš drobky tady všude. Ježiši, viděla tvýho syna. Teď jsme byli pro občanky a pro pasy, které jsme měnili vzhledem k tomu, že jsme se žijou přestěhovali a měnili jsme trvalé bydliště. Takže jsme to vyzvedli, bylo to rychlé naštěstí, protože máme půl hodiny předtím, než můžeme vyzvednout vůbec děti s družiny, tak protože můžeme vyzvednout až ve tři. Mezi druhou a třetí buď jsou venku, anebo mají nějaký pedagogický plán. Tak máme půl hodiny, tak se nemá podívat do actionu. Ale nic si nejdu koupit. Nic. Nikdy. Ne. Nejdu. Bez komentáře. 1000 korun jsme tam nechali. Ale jako za 1000 korun. Tolik věcí, pane bože. Jo, ale v actionu mají, se nejvíc platí za 97 korun tenhle z té Unstoppable, což normálně jakoby v obchodě stojí strašně moc, že nějakých 200 korun, 150 v akci. Hmm. Má i za 97. Anelenka bude mít svátek, takže si přála tyhle z ty sluchátka, tak bude mít ty, no. Nevyšlo to nějak. Hmm? Tak, jsme si koupili pánvičku ještě v Orionu, manžel mi tam nechtěl zastavit, ale já jsem mu přemluvila, že se prostě zastavit musíme, protože jsem musela vyhodit teflonovou nebo tu pánev, která se trolila. A tohle je nějaký vyhypovaný materiál, že na to můžete použít i kovové náčiní a je to nějaká novinka, takže vám maminky potom dám vědět, jestli to stojí za to nebo ne, protože tohle ta pánvička 28 průměr centimetrů stála 1600 korun, což je docela dost, takže jsem zvědavá, no, jestli se na tom bude vařit dobře. Potřebuji naš bolonský špagety. Hodně to, hlubokou, velkou. Myslím si, že ideál, snad bude dobrá. Máme tady děti, teď ještě jdeme, nebo spíš manžel jde pro jedno do školky. Mám tady dcerušku, ahoj Nelly. Ahoj. Ojojoj, ty jsi nějaká nemocná. Už ne, ale kašle dál. Jsou tady 4 děti a je to mazec. Nakonec zase u nás spí, takže teďka jsem jim půjčila dali oblečení, protože jim všechno peru, protože vzhledem tomu, že nemají, nevěděli to, že tady budou spát a mají jenom jedno oblečení, to, co mají na sobě a jdou v tom zítra do školy, tak jim to ještě rychle díky bohu za sušičku peru, aby vlastně šli v čistým. Peru jim i bundy, i šály, i čepice, všechno, aby měli prostě fresh. Dej. Ale nemám dát co ke svačině. Tato, my jsme nakoupili rohlíky. Asi rychle ještě teďka zajedeme spolu jim koupit svačiny, já nemám nic.
Jedeme? Musíme. Jedem do Německa nakoupit nějaký věci, aby měli děti svačiny hlavně, vej táto. A tak, takže jedem na otočku, tak. Jeden. Nevětrej, zima, jdeme. Řekni něco, ty jsi nějaký výřečnej. Zdravím všechny diváky v tomhle vogu, právě jsem zatopil, větrám a je to super. Je tady 24 stupňů, prostě boží. Jdeme tak nakoupit do Německa, pak vám ukážeme, co jsme nakoupili. Jdeme tam hlavně kvůli dětem, jdeme jim koupit svačiny, takový ty croissanty a tak, znáte to. A co dáváte dětem ke svačině? Dejte nám vědět. Jo, já se potřebuji poradit. Co dáváte ke svačině dětem? Jako já vím, že existují nějaký instagramový účty, kde ty special mámy dělají prostě z jablíček. Srdíčka, z omelet vaječný, já nevím, nějaký hranolky a tak. Prosím vás, já potřebuji udělat normální rychlou snídaně večer, když už jsem takhle v polospánku po celý práci, takže snad mě chápete, takže... Dáváte dětem snídaně, něco fakt rychlýho. Ne, já třeba děti... jsem zvyklý na banán. Ale oni děti moc jako nechtějí snídat ráno, jim je špatně od žaludku. Ne, ale vždycky na banán. A nebo mlíko vypijou, teplý. Mlíko. A nebo kakao. No a co, tak to dáš tady do mikrovlnky. Milíko, banán, nesi chtěl říct. Banán. No dobře, ale to odloupneš, ale prostě spíš jako by mě zajímalo, jakou svačinu dát, protože já potřebuji fakt dát něco rychlého a nemůžu tady dělat. Ne. A nemůžu se, aby se jo, i najedli. Ale tak chceš udělat nějakou, vaječnou omeletu a potom to dát na proužky, úplně nechceš jo, víš co večer. Proč ne? Napište nám to do komentáře a jo, budeme rádi za každou radu. Prosím, děkuju. Jo, máš malý to mít je fakt jako otesánek. Ten croissant, co má v ruce, to jsem dal Miloušovi tady. Otočím se, udělám mu mlíko, pak se otočím a najednou vidím, croissant má Tommy, plno pusu od čokolády a že do toho jede tady ty tyčinky. To je Nelly, co nám řekneš? Pozdrav diváky, prosím tě, dlouho tě neviděli. Ahoj. A nikdo neuvidí, co mám v rukou. A ty to neříkej, to je tajemství. Dobře, no, tak je to tajemství. Ale Tommy, uklidni se už jako jo. Tommy. Hej, čau. Ahoj. Já jdu uklízet. No tak uklízej, nalo, ty taky, šup. No, máme tady 4 děti, takže já budu muset ukončit vlog a cením všechny mámy, které mají 2 a více dětí, že to vůbec zvládáte psychicky, pane bože, na vás, a co psychicky, fyzicky, a na vás je zastavený, založený celý svět, sakra, protože váš svět se zastaví a prostě, vy prostě jenom jedete a musíte předpokládat na životy ostatních a musíte se prostě to, Ježíši Maria, vás tak strašně obdivuju, vy jste úplně, ah, bože, jste úplně nahypovaný mámy, určitě 100%, na čem jedete, mi řekněte, je to tuna kofeinu, nebo je to spousta cukru, čokolády nebo čeho, řekněte mi, já potřebuji poradit, protože já bych to sama nezvládla. 4 děti, velký klobouček dolů před vámi mámami, který máte fakt tolik dětí. Přesně tak. A my si sama loučíme, mějte se krásně, asi už nemám mluvit. Mějte se krásně a skládejte básně, vidíme se zítra, ahoj. Pokud tě moje vlogy baví, tak nalevo je předchozí díl a napravo je ledňáček úplně od znova. Měj se krásně, pa pa!